Po roce tu máme opět koliu a končí zde v Jabkeňci. A tady už to žije. A tyhle nohy patří tomu nejrychlejšímu. Ne, to není on, to není on. A i rychlej kůň. Zamávej nám do kamery, ano. Jdeš tam přímo. A už jede, a jestli se urve, to bude něco teda. To jsou i špioni. Nenápadně sledujou. Start prvních závodníků. První začínáme. Závodník číslo 3 připraven. Bere to s úsměvem, je to dobrý. Startovní horečka. Nějaký měl bidon. To odlehčuješ, jo. Můžeš pít na časovce, jo, já ne. Já jo, já si vyhovím, víš co. Říkáš, zastavíš si. No jasně, to je to. Krásné panorama. A nejrychlejší cyklista první. I se závažím se dneska jezdí.
startovaň číslo 8. A devítka už se blíží za osmičkou. Tady je někde start. Tady žerčice. A tady nám budou stoupat klecům. A to je číslo 15. To je 16 ze 17. Tohle je mimo soutěž teda. Široký nájezd do zatáčky. Široký výjezd.
nestihli. Je skovaný za tímhle autem, proto ho nevidíš. Jeho auto.
startovní číslo 67. Pořadatelský sbor a závodnice, ano. Vestiu alma missão.